Takže čau lidi, tak jsem asi práci, teďka začínám směnu zrovna. Chtěl jsem natočit nějaký začátek, co dělám, když přijdu do práce. Vždycky si vytáhnu svůj Braigle z baťohu a začnu to všechno instalovat. Vždycky začínám přísavkou. Na GPS jsem se už přihlásil, to vám ukazovat nebudu. Dáme si tam kartu. Já zavřu, tady není kravál. Počkej, co to tam blbne, ty vole. Já jsem jí dal blbě asi. Aha, vadná karta. Jo, počkej, vada 50. Já jsem dal asi blbě, ty vole. O, i to se může stát. Doplnit vstup, ano. Postýlka 1857 teďka. Česko, potvrdit, ano. Tak, počkáme. Jelikož s tím autem jezdím jenom já celý týden, nikdo jiný, tak ho vůbec nekontroluju, jestli tam je nějaké poškození a podobně, jestli něco vorvaného a podobně, volej a žárovky a že normálně kolega s tím jezdí proti službu, ale on má dovolenou, takže nejezdí a navíc máme trošku zpřeházený služby, takže prostě teďka nemá kdo jezdit přes den s tahačem mým. Takže jezdím teďka prostě sám. Tak, doplnění vstupu, 15 hodin, skoro 16. Tak, vždycky si to nastartuju, abych to lehce zahrál a dám si sem kladívka. Abych tam měl vždycky mezi jízdou a mezi postýlkou kladívka. Že tenkrát mě poprvé naposledy stavili policajti a řekli mi, že vy buď řídíte, nebo spíte. Jo, já jsem tam vůbec ty kladívka nedával, takže od té doby tam ty kladívka prostě dávám, abych tam měl prostě nějakou, jo. Že člověk si většinou zkontroluje auto, vypíšu si z tasku, dám tam nějakou kameru, abych tam měl prostě nějakých, nevím, 5 minut, abych tam měl prostě, že dělám taky něco jiného, abych nešel prostě z postýlky rovnou do řízení. Flešku, nemám flešku, já jsem si ji nevzal. Vzal jsem si ji, jo. Bez flešky ani ránu. Bez flešky ani ránu, tyhle. To bych trpěl, bez muziky pořádný. Tak, zkusíme to rozsvítit teda aspoň. Močovina. Máme nějak málo močoviny. Podíváme se, kolik tam je. Jednotky. No, to mi musí stačit, to mám nějakých třetinu močoviny. Minuta kladívka, to je málo. Já bych tam chtěl aspoň 5. Jinak mám rozbitý návěs. Nemůžu ho odtřáhnout, protože mi zlobí mi packy. Jo, ten rumpál tam prostě přeskakuje. Jak tam máte tu pomalou a rychlou rychlost na to spouštění, tak ta rychlá mi prostě nefunguje. Pomalá jo, ale rychlá ne. A ono jako spouštět návěs tou pomalou rychlostí, to je docela hardcore jako. Takže teďka řeším, kdo mi to opraví. Takže mi zajímá, kdo to jako opraví, protože vlastně od 1. října, to jsem ještě neříkal, to vám řeknu možná dneska ve videu, máme nové služby a budeme jezdit do Pardubic na přepřah. A ono jako přepřáhat návěs, když vám jedou spustit packy, to bude docela jako čistec. Tak jsem zvědavý, jak to stíhnu udělat, že dneska je několikátý, dneska je asi poslední týden v září. Takže myslím si, že to bude ještě zajímavý, no. 3 minuty, to stačí. 3 minuty musí stačit. Tak. Já to budu dávat vedle na rampu, jo, takže nepojedu nikam daleko. Vidíme tam varovky. Počkej, teď jsem koukal, kam to budu couvat a já jsem vzal plot, ty krásu. Málem jsem vzal plot, tyhle. Jak já miluji couvání s návěsem, ty vole. Blbě. Tak na 2krát, no. Nevadí. To není žádná ostuda couvat na 2krát. Ani na 3krát, ani na 4krát. Ale jako už na 15krát, to už jako jo.
se budu vidět v zrcátku, to asi budou psát lidi. Já jsem tě tam viděl! Co? To je mačáte? Úplně přesně rovně, ale já bych to dal trošku dopravo ještě. Přesně tak. No, je to u rampy. Měl bych odjíždět v 8 za 55 minut. Takže teďka počkám, až mi naloží. Já nedělám vůbec nic. Já si pak akorát dozadu skočím zkontrolovat, jestli tam mám 2 tyče. Zkontroluji si, jak mi to naložili. No a pádím směr Praha dneska. Já vám asi ukážu, jak mi tam zlobí ten rumpál, nebo jak to mám nazvat, já nevím. Kladívko tam mám. Tady to máme. Jak to teďka funguje, vám to vysvětlím stručně. Tady to je někde napsaný, nakreslený. Tady. Low height. Když to vytáhnu, tak by to mělo být rychlý. Teď to funguje, to si dělají srandu, tyhle. A nahoru a sakra, jo? Teď mi to přeskakuje. Nahoru to prostě nejde. A když to zarazím zpátky, tak to jde pomalu. Takže touhle rychlostí dávat nahoru packy, tyhle. Když to vytáhnu, tyhle, to funguje. Teď zase ne, hele. Jo, prostě tak nějak napůl. Mám pomalou. Mám rychlou. Zase to vypadlo. Pomalá. A rychlá. A vůbec, ale. Pomalá. Vůbec, ty to. Je to nějaký rozbitý. Ale nic, tak je to dobrý. Ale packy drhnout nebudou. Takže cajk. Ale chtěl by to prostě opravit, no. Jako nový klakson. Určitě jste to už slyšeli v jednom videu z mixu. Tak, já vám to ukážu. Dostal jsem k narozeninám dárek. Chtěl bych poděkovat Martinovi z Jihlavy. Dostal jsem nový klakson. Je to sice vzduchový, není to klasická trubka, je to normálně plastový šnek, ale troubí to krásně. Klasicky jsem vypojil prostě klasické, nechal jsem ho tady, originál, kdyby to náhodou někdy chtěl sundavat, abych ho nemusel hledat a prostě hledat. A dal jsem ho prostě sem k tomu originálnímu. Dokonce je to klakson, který je homologovaný a je dokonce z Itálie. Takže skoro originál Iveco. Tak vám jdu ukázat, jak to troubí. No, samozřejmě z kabiny to není tak slyšet, ale zkusíme, jak to troubí zvenku. Takže ne, pánové, čekám, až mě naloží, už mě nakládají. Já si tady ještě uklidím svůj bordelík tady a tak cca za půl hoďky by se měli vyrazit. Tak ne, pánové, jíždím z Plzně, čas krásnej, 42, což je takový jo a ne. Takže já si tady povypínám všechno, co nechci, to znamená asistenci jízdních pruhů a dál tu nechci, vydržte chviličku. Dál tu nechci, já nevím, jak se to teda jmenuje.
ale asistence proti srážce, takhle bych to nazval já. Nazdar kolego! Tady jsme narvaný, mám tam, kolik tam mám? 9 a 5 je kolik? 14, takže 14 tun mi váží návěs. Návěs prázdnej váží kolem 7, takže mám 7 tun nákladu, což je prd. No dámy a pánové, jíždím z Plzně a jelikož cesta po dálnici je opět o ničem a za druhý tam totální tma, tak asi nemá cenu vám ukazovat cestu po dálnici, tak já povypínám všechny kamery, pustím si motivační hudbu a ozvu se, až budu někde v Praze. Tak šup. Jsme v Praze a teď vám ukážu, jaký tady mají krásný nový osvětlení. Za tohle velký palec nahoru, protože tady prostě krásně vidět, člověk vidí kam couvá, je to prostě super. Jo, tady předtím byla prostě tma. Prostě brutální tma, člověk neviděl kam couvá. Zkuste si najít nějaký moje starý video, tam je to krásně vidět, jak tady není nic vidět. Nazdar kolegové. Včera jsem měl na 26, tam mě vyhodili, abych jel na 24. Ale tady je plno, tak nevím kam mám jet. Když to dáme na 26, oni se budou remcat, tak to dáme na 26. To mi to nevyjde! Toč! Jo, tady si krásně vidět ta čára, krásně vidět rampa, prostě super jako. Přesně proto stojím křivě. A co, to není ostuda, naopak. Člověk nemusí machrovat, ne? Samozřejmě je to pěkný, člověk zacová na poprví, ale žádný stres. Teďka čekám, až mě vyloží a pak jedu zpátky tam někam, tam je ten vlák a tam budu čekat 3 hodiny. Tak, vyloženo, vykládka 23 minut a jdeme na vlak. Který přijede přesně za 2,5 hodiny, ne? Jo. Za 2,5 hodiny by měl přijet vlak. Včera jsem zacouval skoro na poprví. Jak mi to půjde dneska?
Já to musím píchnout sem doleva. Jo, tady je moje rampa. To jsem trošku přepísk. Co? No, to nedám. To trošku srovnáme. Kdyby mi aspoň rozsvítily ty lampy nahoře tady. Já tady mám na zemi čáru, jo, a prostě ji nevidím. Už jsem na tom. Trošku to srovnáme teda. Asi najdu ještě takhle teda. Teď ji vidím, tu čáru. Teď už ne. Ach jo. Jsem tady byl naposled, by to šlo líp teda. No, není to dokonalý, ale už tam skoro jsem. Teď když máte na manipulaci s kamionem nějakých 5 metrů jako. No, teď si to jenom lehce srovnám a jsem tam. Kašlu na to. Tak. A jsem rovně. To vyšlo, ne? Tak. Čára. Tady jsem přímo na čáře. A tady to vypadá jak? Tady jsem krásně. A je to rovně. No. A je to, čekám 2,5 hodiny. Já jsem si akorát všimnul, že se mi vzadu zamotaly hadice, tak já si jdu rozmotat. Vzadu si rozsvítím, vezmu si rukavice a jdeme si rozmotat hadice. Tak, ukaž. Smotali 3 dohromady, ale už to je, to bylo rychlý. To jsem ani nečekal. Já se jdu koupit něco do automatu, mám něco chuť. Kurňa. A zima, ty venku je zima, hoší. Ukáž, kolik je venku. Kolik je venku. Ty 8 stupňů. Zmrznu.
Vlak mi přijel. Jde se nakládat toší. Venku je pěkná zima. 7 stupňů tam je. Ach jo. Dneska přišel nějak brzo. Nějakých 10-15 minut. Tak doufám, že vyjedu zavčasu dneska. Tak. No, Žíno. Dáme si sedačku a jdem. Vedle mě stojí 19 Kinevorvat. Tak. A hurá, směr Plzeň. Čas krásnej. No, normální, no. Za 10:01. Nazdar, kolega z Plzně. Nazdar. Naši kolegové z Prahy. Tady je kolona. Tady je kolona. Tak, dámy a pánové. Za hodinu 45 minut budu v Plzni. A jelikož jsem trošku ochrápaný, a jelikož jsem trošku unavený, to se vám asi rozloučím. A pokud ten budu línej, tak jsem ozvu v Plzni, jo? Ale uvidíme. Takže už se pomalinku blížím do Plzně. Cesta po dálnici o ničem. Tady jsem vám chtěl natočit jenom takovou jednu věc. Já jsem tak ochrápaný, že nevím ani mluvit. No a tady jsem vám chtěl ukázat takovou jednu věc. Tady máme úplně luxusní silnici. A to je jediný případ, kdy si zapínám na sedačce vzduch. Jo. Já vám teďka ukážu takhle, ať taky něco vidíte. Tady na té silnici jsou takový ukázkový hrboly, jo. Tady je první. Tady je druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý, šestý. A tu ten, to je hardcore, ty okay, ale to je prostě, ty vole, když je mokro, tak by to normálně tak rozhodí auto, že to je pomalu i o hubu tady, jo. Strašný. Nechápu, že to nemůžu nějak opravit. To je nějakou tady chvilku, to je tady už nějaký pátek. A kdyby to aspoň odfrézovali do nějaký roviny, ten kousíček, ten půl metr, ten hrbol tam, to je prostě strašný. Tak, na kterou pár rampu to dáme? Tady bude místo. Červená svítí 2. Repa je prázdno. Tady je prázdno. Tady je taky prázdno. Tak já bych to fouknul na tu druhou asi. A jestli mi to vyjde. Tady je taky prázdno. Nevadí. Trošku mi tady chybí čáry. Ale nám to je bez nich.
pohodu. Tak, na poprví, super. Tak, já si tady uklidím své kravinky. Všechny kamery, tady z čelního skla. S váma se rozloučím a jdu spát. Tak, tady utřeme nesnáším volepený přísavky na čelním skle. Tak, to všechno utřem. Tak, dámy a pánové, ještě se mě nezbavíte, ještě to zaparkuju, zacouvám si někam a pak se s váma rozloučím. A je zima. Zima mi je. A nevím, co budu dělat, až bude venku minus 15. Teďka je venku plus 5. Tak, kam já to zaparkuju? Asi bych to dal vedle toho návěsu. Asi k tomu plotu bych to narval. Jak si nadjedu si radši. Najdu si tamhle, no to taky půjde. Je bacha na značku. Dáme to na milimetry, tyhle. Na zemi. Kámo, chtěla blíž k tomu plotu. Já nevím ani mluvit, jak jsem unavený, tyhle. Kurňa. Svítíme si za mlhovku, tak nám to víc svítí. To stačilo, ne, takhle. Neutrál, vypneme si mlhovku, zabrzdíme to, vypneme si varovky, zhasneme, zavřeme. Tak. Zdechneme, připravíme si to na ráno, respektive na večer. Tady si dáme ještě kladívka chvilku. Nikdo zase neříká, že jezdím z postýlky rovnou. Blbost, z volantu rovnou do postýlky. Já si jaká potřebuji vyndat kartu a jdu domů. Tak, kolik dáme kladívek? Dáme 2 minuty kladívek. Asi mezi tím tady dřívnu. U dveří. Už? Ne. Jako ty noční mám rád, baví mě to, ale člověk se pak těší do postele. Fakt, že jo? Už? Ještě ne. Už? Minuta. Dáme 2. Tak akorát člověk zastaví, vypíše rychle stazku, což já už mám dávno hotový. Klíček, hasnout,
odhlásit se od GPSky. A nazdar bazar. Ach jo. No všechno, klíče do baráku, telefon, nic jiného nepotřebuju. A jestli jenom podívám, jestli jsem náhodou neurval návěs plachtovej. Zase takový amatér nejsem. Tak dále, pánové, končím směnu do domu. Nazdar, respektive dobrou noc.